Tak, nyní se dostáváme v podstatě k té jakoby nejvyšší radě podvozků, které samozřejmě už v RTR sadě se pořídit v podstatě nedají. To už jsou závodní speciály, které prostě složíte. Nemáte tam ve většině případů ani rávky, kola, vůbec žádnou elektroniku základní, tak jak to ty nižší a střední řady stavebnic dneska již umožňují. My si můžeme to demonstrovat třeba na tomto podvozku TRF 416, když se to týká i X-Ray T3, Hotbodies Cyclone, Schumacher ME2 a spoustě dalších. Nebudeme se teď zaobírat, že podvozek je karbonový, to už jsme řešili v jiných částech, v jiných příspěvcích. Jde o to, že tento podvozek, když koupíte, tak ho sice koupíte v plném palbě, jak se říká, mezi námi modeláři, to znamená v plném tuningu. Ovšem, ta elektronika tam zase chybí. Musíte pořídit kolečka, musíte pořídit motor, musíte pořídit regulátor, samozřejmě musíte pořídit servo a baterii, RC soupravu příslušnou a opět nabíječku. Aby to bylo srovnatelné, tak jak jsem uvedl u modelu TT01, opět vám v tom závěrečném přehledu vezmu hodnotu podvozku a k tomu přičtu veškeré komponenty, které budou víceméně shodné k tomu modelu TT01 tak, aby to zase bylo v té cílové částce víceméně jednoznačně vidět. Pokud vezmu velice stručně, co je konkrétně tady osazeno, tak ten model samotný samozřejmě stojí kolem 11 000 korun na našem trhu. Já jsem se rozhodl, že tam dám spektrum Z590, které bylo ke dřívější soupravě DX2.0. To servo dneska se dá pořídit za nějakých 700 korun tuším. Osadil jsem to motorem Speed Passion, který má hodnotu zhruba 1700 korun, regulátorem, který je programovatelný, ten, abych nelhal, se dá pořídit kolem 2000 korun, ale musel bych se podívat přímo na internet. Samozřejmě LiPo baterie opět je méně značková, je to Light Max. Tato ta kapacita má 4000, je to 25C a podařilo se mi ji sehnat za 700 korun, což si myslím, že je velice příjemná cena. Ovšem, zase záleží na značce té baterie a na výrobci. Pozor, jo, tato cena je možná hodně nízká, nicméně myslím si, že se dá ta baterie reálně takto sehnat. Každopádně kolem 1200 korun už koupíte velice slušnou baterku na ježdění a i v tom přehledu vám zase budu uvádět třeba typ LRP. RC soupravu tady používám příliš až moc dobrou, je to Spectrum DX3R, tam ta cena je samozřejmě, no, byla pořizovací 8000. V tom přehledu vám zase dám pro příklad, když to budete osazovat Wi-Fi soupravu LRPC3, která je za velice příznivou cenu a funguje velice spolehlivě. A kolečka tady samozřejmě jsem pořídil na závodech Xenon Max, který mají dneska hodnotu nalepené kola na rávcích zhruba asi 600 korun. Zase se to může u různých značek kol lišit. A musel jsem pořídit samozřejmě karoserii. Tady je teda Tamiya, která je samozřejmě značková, stála 900 korun se všemi polepy a všemi detaily. Když koupíte závodní karoserii Portofon, tu teďka tady nemám, ale mnozí ví, o čem se hovoří. Je to prostě jednodušší design, spíš všecko aerodynamické, tak se dá pořídit kolem 450 korun. Včetně zase všech polepů, přítlačného křídla a tak dále. Takže zase na závěr vám tam udělám tu srovnávací tabulku. V tomto případě nebude srovnání s RTR setem, protože se to v RTR setu nedodává. Tady v tomto případě se opravdu jedná o profesionální závodní náčiní a s tím také souvisí v podstatě i provozní náklady. Zatímco u těch low-endových podvozků, kde jsou díly plastové, si musíte uvědomit, že ten díl stojí samozřejmě menší částku, než když zlomíte třeba karbonový díl nebo se vám podaří zničit duralový díl na takovémto závodním speciálu, ale to je samozřejmě logické. Ovšem, když se s tímto podvozkem jezdí velice slušně a jezdíte s ním rozumným způsobem, tak ani tady ty provozní náklady nemusí být některé vysoké. Takže to by bylo k tomuto měřítku. Samozřejmě pokud jenom nakousnu měřítko 1:5, tady bych dal například v podstatě model RTR i zde, v takových velkých měřících se dá pořídit.
Je to model Porsche od firmy FG Modelsport. V této sestavě už máte kompletně sestavený modul podvozek, máte tam hotovou nalakovanou karoserii, máte to včetně kol, motoru, bateriového opaku, který nám napájí serva, a to jak na řízení a na plyn, ty tam jsou také. A už v dnešní době se k tomu dodává souprava, také už ve frekvenci 2,4 giga a celý za ten RTR SAT dáte do zhruba 25 000 korun, nevím to teďka úplně přesně, což si myslím, že na tak velké měřítko je to velice solidní, tam nalijete jenom benzín, olej a můžete v podstatě jet a dá se s tím autem na ten závod vyrazit. Takže to bylo jenom všeobecné srovnání, že i velké měřítko stojí určitou částku, pokud se to drží v té základní rovině. Takže teďka jdu zase zpracovat i pro tento model nějakou tu přehlednou pasáž o těch cenách ve srovnání k tomu modelu, který jsem vám říkal předtím.